Kámo, neuvěříš, co se mi včera stalo. Čau, já jsem Julča. Romeo? Jsi tady nějaký novej, že? Jo, dneska jsem přijel z Prahy. Tak co ráda děláš? Ráda čtu o historii. Zajímáš se náhodou o lezení? Ne. Nedáš si ananas? Ne, promiň, já jsem alergická, pak nemůžu, sorry. No, tak já dělám make-up tutoriály na TikTok. Já vůbec nevím, co mám dělat. Každá má něco do sebe, víš? Tak zkus všechny. Když mě se furt pletou. Takhle dobrý? Všechno ready? Jsi náhodou byla? Protože jsi přesně podle mýho gusta. Mám u sebe pro vás. Chceš navázat spojení? Zeptej se na něco, co jí zajímá. Tak co? Máš nějakou oblíbenou bitvu? Rokelský průsmyk. A co tvoje? No, moje je tak jako ta francouzská revoluce. To je revoluce, ty pako! Pohoda, a pak máš ještě další dvě. Proč jsi mokrej? Já jsem si byl zaběhat, víš? Kdybys byla uhaměr, poznala bys, že jsem ten pravý. Tak jí třeba řekni, že... Hej! Hej! Nechceš ananas? Hej, tak to už si ze mě ale fakt děláš srandu, ne? To je jelito. Jsem zmácený. Pomůžeš mi najít cestu dolů k řece? Jsem ztracený. Pomůžeš mi najít cestu do tvého srdce? Jsem si řekl, že taky začnu lozit, jak jsi říkala. Jsi úplně mimo. Tahle dělá ty přiblblý tanečky. Jo, promiň, ty vlastně natáčíš na ten... TikTok. To je TikTok. Peč na to. Tady nikomu neulovíš. Kam jedeš? Do Prahy, ty. To mám stejnou cestu.